Dobrý den, vítám vás u pořadu o cestování, u pořadu, do kterého budu zvat lidi, kteří nejezdí na dovolenou ležet někde na pláži a na lehátku, ale vyhledávají adrenalin a zážitky, které stojí za to. Dnešním hostem je Honza Trávníček. Ahoj Honzo. Čau. Nám nezbývá nic jiného, než se podívat do Nepálu a podívat se na 8000ovky. Protože asi všichni nakonec ví, že jsme spolu absolvovali pár expedic a ty teď máš za sebou další Manaslu. Hmm. Co nám k tomu řekneš? Krásný kopec. Byl jsem tam podruhý, to víš, že jsem tam prostě jel už jako náhradní plán. No a co ti budu povídat, čím dál tím víc lidí, jako, no, to, co jsme si tam zažili, já i ty jako před nějakým rokem, tak už je to trošku se to změnilo. No. A ty jsi tam zase nevylezl. Zase jsem tam nevylezl. Ne, tak stala se tam prostě poměrně hodně nepříjemná situace, že jo, pro všechny, co jsme tam byli. Dokonce se nám včera teda pozval ten jeden kamarád, ten jeden člověk, kterýho se nám tam asi podařilo zachránit. No, nějakým způsobem prostě ve čtvrtém výškovém náboře jsme tam potkali kluky, co se stupovali vlastně z vrcholu, hodně teda rozběhlý výškový nemoci, když to řeknu takhle zjednodušeně, a už nebyli schopni v podstatě koordinovaného pohybu, a no, tak jsme se tam snažili nějak postavit na nohy a dát jim tu nejlepší pomoc, co jsme teda mohli. Bohužel teda jeden z nich tu noc nepřežil a s druhým jsme šli druhý den dolů. No. A oni něco podcenili, lidi možná neví, že výšková nemoc vzniká, že jo, ne nedostatkem kyslíku, ale velkou změnou tlaku, který tady v této výšce je. To znamená, že se tyhle ty lidi dostali pravděpodobně do té výšky hodně rychle a že vlastně možná oni si naběhli. Určitě, no tam to byla jednoznačně jako jejich chyba, že jo, ale to jako na tom místě neřeší, když víš, jako prostě tam jako je to, byli tam dlouho, nebo tam šli prostě moc rychle. A ještě je to teda úplně hypotetická naprosto záležitost. Oni byli v tom špatném stavu oba a úplně jakoby ve stejnou chvíli, jo? Že to byla hodně nevídaná jako záležitost, že jim to fakt je to praštilo prostě nejspíš jako ve stejnou chvilku, tak nevím, jestli třeba nějaká podpůrná věc prostě tam nebyla ještě jako k tomu. No. Doping v Himalájích? Proč by ne, když nám Karpat je taky vylezený s dopingem, že jo? No, výstup jako no. Je pravda, že dopingem, vlastně pokud jde o ten doping, tak vlastně Nanga Parbat vylezli na pervitinu, že jo, co se říká, ale v té době to nebyl doping, byl to jenom podpůrný prostředek a ještě nebyly takovéhle záležitosti. Vlastně na druhou stranu, tady v téhle vejšce se to tělo chová tak nevyspytatelně, že já bych si nikdy netroufnul ještě do nějakých takovýchhle věcí, které zase změní prostě chování těla, do něčeho jít. No, takže člověk radši tady po dopingu nešáhl z tohohle důvodu. Ale to mluvíme za sebe, že jo? Nemůžeme mluvit, prostě nevíme. No, teď tam byl vlastně s týmem, který neměl zkušenosti s vejškou. Byl nějaký kritický okamžik, co se týče tohohle postupu? Moc ne, protože já jsem byl hodně opatrný, postupovali jsme fakt hodně, hodně pomalinku. Jo, v podstatě bylo to asi poprvé, kdy jsem dělal aklimatizaci tak, jak by se asi dělat měla. s přespáním v jednice, se stupem dolů, potom jednička, dvojka, přespě, zase se stup dolů. Jo, takže i možná proto jsme byli jako v té čtyřce úplně v pohodě, jakože tam prostě už ten problém nebyl. No a bylo teda jako náročnější, abych ty kluky víc sledoval, no, abych prostě celý ten tým jako, jo, tím, jak neměli ty zkušenosti, tak hodně potřeba o tom mluvit, že, co jim je, a sledovat to, aby nedošlo k nějakému přetažení prostě. No ale zase třeba nebyla to až velká pohoda, oni tam kluci z toho vašeho týmu vylezli nebo nevylezli, vylezl někdo? Hele, byl ten Fanda Dobrý, prostě náš kamarád z Plzně, tak ten byl v 7000, tam to otáčel při aklimatizaci. Jo, a už prostě na ostrý pokus nešel potom a ten druhý kluk, tak ten byl s náma v té čtyřce. Byl s náma v té čtyřce, takže ten vyšel s náma taky k vrcholu. Ale třeba vlastně den před váma lidi na vrcholu byli a dostali se tam. A no, proč jste třeba nešli tenhle ten pokus? My jsme se stoupili z aklimatizace o 2 dny později než oni a potřebovali jsme si odpočinu. Takže my jsme potom šli a šli jsme teda docela rychle, vynechali jsme jedničku, šli jsme base, dvojka, trojka, čtyřka, jo, kvůli počasí, prostě, protože už tam nebyla možnost prostě to posunout o další den, jako ten výstup, jako nahoru.
Jo, takže bylo to kvůli nutnému odpočinku, který jsme prostě v tom bejzu museli mít. A říkám, přišli jsme i do toho bejzu o něco později než oni, takže byli jsme posunutí prostě u pár dní. Ale to není zase tak důležitý, no, tak prostě to. Víš, jako s tím vrcholem, jako jo, že to je prostě to věc, která jako to. No, nevím, jestli to říkáš dobře, ale... ne, jako myslím, my jsme tam o tom jakoby vůbec nepochybovali. Tam to prostě byla situace, kdy i přesto, jakože... Prostě bychom na to měli tam jít i třeba později, i jakoby po nějakých těch věcech, které jsme, když jsme se jim snažili pomoct, tak prostě bychom asi, ale nebyla na to ta hlava, jako jo, jít prostě kolem kluků, kteří tam prostě leží ve stanu, buď mrtví, anebo prostě ve stavu, že potřebují prostě pomoc, jako při sestupu dolů, tak to jako na to nebyla prostě ta police, no. No, ale na druhou stranu zase, když už tam se vrátili z vrcholu s příznakama výškovky, tak... Ono to chtělo je transportovat dolů hned ten den, že jo? No jasně, no. Jako my jsme jim dali, že jo, injekci dexametazonu a pomohli jsme jim prostě na začátek toho sestupu, ale v tu chvíli jsme na to neměli prostě jít, už byla večer, už byl prostě, byla tma a my jsme na to neměli fyzicky prostě jít s nima prostě níž, protože my jsme došli, že jo, z dvojky po čtyřky, tak víš, v jakém se stavu prostě, no. A jak se v téhle situaci stavili k tomu ostatní? Nevím, jak to říct. No, tak jak to bylo? Češi, kteří byli, tak prostě tu pomoc jsme organizovali společně. Prostě nějakým způsobem jsme se tam snažili. Jako jo. A dva německý stany, kteří dělali, že nás neslyší a napřímají dotaz, jestli mají kyslík, tak odpověděli, že ne. Jako no, takže hodně jako je nepříjemná situace i ve vzpomínkách, který prostě na to teď mám. Jako. A tady tyhle ty lidi měli někoho na vrcholu v tom okamžiku? Ta komerční expedice, no. Myslíš? To byli Němci, to byli prostě no. To jejich vedoucí, poměrně zkušený chlapík, jako s třema osmama asi, sám záchranář, tak šel ve 2 hodiny, šel k vrcholu s kyslíkem. No. Ale neměli v tom okamžiku, kdy se tam tohle toho dělali? Ne, byli, přišli ve stejné chvíli jako my a druhý den se chystali k vrcholu. Je pravda, že proto se ptám, jestli měli někoho nahoře, protože pak by to bylo samozřejmě pochopitelný, protože nevím, kam si musí zachránit svoje lidi. Jo, že jo? Já úplně přesně vím. Takže jako, no. Je pravda, že tohle je problém těch expedic a těch hor, které teď budou čím dál plnější a budou se tam potkávat různý lidi z různý expedice a chápu zase na druhou stranu, prostě, že když tam někdo do toho vloží svý sny, svý peníze a svý všechno a je na dohled vrcholu a má zachraňovat někoho, kdo ho štve už v základním táboře, tak je to potom otázka, no, těžká. Co máš plánu v následujících teda chvílích, letech? No, tak teď vlastně začneme hodně připravovat podzimní čoju. To gro, který ty si dával dohromady na K2, tak vlastně pojede s náma, kromě tebe, teda jestli si to ještě nerozmyslíš s tím Galbrusem, nepojede s náma na výlet, tak připravujeme něco o to tibetský, jako, no, to, co jsme odložili vlastně z loňského roku. Teď tady byl taky Jakub Cejpek, Kanchenjunga, ta tě neláká? Svojí nepřístupnost. Radku láká, jo, ale říkám, mě to prostě, já to by nechávám plynout, jako ono to nějak přijde, jo, něco se prostě objeví, něco člověka napadne, ale je fakt, že to je kopec, který se mi jakoby moc líbí a já jsem tam byl tě vrtulníkem. Ne, je fakt, že ten trek jako je asi prostě ten přístup k tomu je jedno z těch posledních jako míst, který v tom Nepálu je ještě hodně netknutý jako tou návštěvou těch našich bílých ksichtů, jako. Líbí se ti právě, co se ti líbí, co preferuješ, když jdeš na expedici, bejt tam co nejrychleji, anebo si užít toho treku? No, ono se to jako trošku změnilo. Já jsem to za začátku jsem to měl tak, jako, že jsem tam jezdil kvůli tomu treku, že? Ať to bylo prostě na Kašelbru, cesta po Baltoru, že? Ať to bylo potom i na tom Anáslu v tom roce 2011, kdy já jsem si prostě užíval tu přírodu a teď se mi to tam jako vrátilo zpátky. Jo? Že? Ještě se vracím k tomu, jak jsme byli prostě spolu, tak tam byl priorita ten kopec. Že? My jsme tam prostě jeli na kopec a už jsme oba jsme tam byli v těch lokalitách, takže jsme prostě jako to cestování jako super, jako je tam vnímáš tam, že?
ty věci, které tam jsou, ale soustředí se na ten výstup. Jo. A teď jsem to měl jakoby překlenutý zase trošinku jako jinam, že i vlastně víš, že jsme tam po té expedici zůstali 10 dní jako navíc, že jsme tam prostě ještě si užili jako Nepál, prostě bez toho, aniž bychom museli jako řešit v hlavě jako nějaký výstup. Jo. Takže proto i ta Kančenčunga, kterou si teď nadhodil, mě zajímá z toho, že tam jsem ještě nebyl. Jo, je to prostě místo, který bych jako rád viděl. Chystáš nějaký expedici třeba do jiných pohoří než Himalaje? Jo, já bych se docela rád vrátil do Jižní Ameriky, že bychom konečně jako lezli ten Huascarán, který jsme se i společně vlastně pokoušeli. A jo, právě tím, jak je to spojené prostě s tím větším cestováním, co bych jako chtěl, tak asi jo. No, teď jsme i vymýšleli, že bychom se podívali na Elbrus, no, taky v rámci jakoby přípravy. Ty myslím, že tam jedeš na podzim, ne? Že jsi říkal, že... Já tam pojedu na podzim, ale já se chystám na Elbrus jet z Nového Města na Moravě na kole a pak teprve les na Elbrus. Takže to se tam asi mineme, protože vy už budeme na Čouru. Už budeme v Tibetu. No. Takže v okamžiku, kdy budou chtět lidi si něco dozvědět, tak se mají podívat na jaký stránky? Na webových stránkách honzatrava.cz, je to přesměrovaný, nebo na Facebooku honzatrava.cz.